Nejprve prosím o zhodnocení utkání hostujícího kouče. Prosím, já si myslím, že já samozřejmě bych chtěl poblahopřát soupeři. Myslím si, že jsme to měli hodně těžké. Domácí úrputně bránili. A my jsme se nechali odvést od naší hry. Vyloučeními jsme si připravili o nějaké flow v utkání a to nám potom scházelo. Myslím si, že ve třetí třetině jsme měli velmi dobrý nástup za stavu 0-1. Jsme 5 minut v podstatě každé střídání měli jednu příležitost a neproměnili a zlomilo to druhý gól. Určitě v té druhé třetině ten gól, který jsme dostali a inkasovali po minutě 20 na naší přesilovce, nás nalomil, ale hráči to nezdali. Myslím si, že to udělali těžké pro domácí vzít si ty body, ale overall dneska jsme neodehráli špatné utkání, ale jsme na nule. Takže hráči samozřejmě to vnímají a určitě se zlepší a tady v tomhle tom hlavně, aby jsme do Liberce, kde budeme hrát ve středu, ten problém neměli. Děkuji, trenére. Nyní prosím o hodnocení utkání domácího kouče. Tak z naší strany velice dobré utkání. Já musím říct, že pravděpodobně nejlepší minimálně po novém roce. Hráli jsme disciplinovaně, ten výkon jsme drželi na vysoké úrovni po celou dobu utkání. Jo. To je důležité, že vlastně jsme to drželi, že jsme to drželi ve všech třech třetinách za každého stavu nebo na každé úrovni. Musím pochválit Braňa, samozřejmě musím pochválit týmový výkon, byla tady výborná atmosféra, to znamená, že i fanoušci si zaslouží část toho bodového zisku a já musím říct, že jsme spokojeni a gratuluji hráčům. Děkuji, trenére. Není prostor pro vaše otázky. Pane Hora. No, tak co si říká ten gol Jirky Ondruška? Tak samozřejmě, že to je kvalitní reakce. Já myslím, že viděl tu odkrytou bránu, tak to tam cíleně střílel, to určitě byla to reakce na hru soupeře. Já myslím, že to velice dobře přečetl a nám to hodně pomohlo. Asi můžeme, ta stejná situace na vás, pane Varadio, dá se to vůbec tomu golmanovi přičítat jako chyba, nebo je to taková situace, kdy prostě z 99% se tohle nestane a vrací se pořád do té branky jakoby stejnou rychlostí? No, určitě to není jeho chyba. Možná mohl bruslit malinko rychleji do brány, ale to jenom spekulujeme, co by se mohlo stát. Samozřejmě hráči to mohli vyřešit trošku jinak, mohli jsme si prostřídat. Byla dlouhá střídačka pro domácí, takže ti by to měli těžké, kdyby se dostat z pásma zase. A my jsme chtěli hrát konstruktivně na modré čáře a nakonec z toho byl gól, který rozhodl dneska. Jinak podal velmi, velmi dobrý výkon. Máš ještě nějakou otázku? Děkujeme.